Nasednul jsem na kolo a uháněl na východ směrem do parku Sakuma. V tomto klimatu na jihu Čadu činí moje spotřeba na 100 km přibližně 10 litrů vody a 15 mang. Manga se tu přepočítávala na jednotky haléřů a vodu jsem si také nemusel kupovat. Jednoduše jsem pil a jedl to, co místní. Většina lékařů by to jistě nedoporučovala, ale mně často nic jiného ani nezbývalo. Můj žaludek ani tělo nijak nestrádali a já se 7mílovými kroky blížil k parku. Vrcholící období sucha učinilo z krajiny vyprahlou výheň a tím nejcennějším, jak pro mě, tak i pro divoká zvířata, zde byla voda. Během táboření u vysychajícího naplajedla na jižní hranici parku jsem zblízka pozoroval hejna perlíček a později večer opět také statné buvoly, tentokrát velký savanový poddruh. Tím hlavním, co mě však do Sakuma přitáhlo, jsou její savanoví sloni. Na chráněném území jichž je 450 a jsou těmi posledními, kteří přežili hrůzné masakry v předešlých letech. Proto je i dnes obtížné se k ním pozemí přiblížit. Až letecká pozorování se skupeného stáda o několik dnů později mi dala možnost obdivovat se celé nádheře 400hlavé skupiny vedené jedinou zkušenou samicí. Národní park Sakuma je unikátním místem v celé střední Africe. Jinde už byla typická savanová fauna vybita a tento park je v celém regionu posledním útočištěm, kde se ještě lze setkat s celou původní paletou druhů. Tedy téměř celou. Nosorožci už tu chybějí. Na vhodně zvolené pozorovatelně poblíž vody se ale člověk může poddat dojmu, že zdejší přírodě nic nechybí. Druhů tady každým dnem sledují nepočítaně a většina z nich si z mé přítomnosti ani nedělá těžkou hlavu. Je smutné uvědomit si, že 99% území střední i západní Afriky už o takovou bohatost přišli. Teď jsou však zvířata alespoň v tomto parku díky kvalitní ochraně v bezpečí a některá si troufají. Asi tucet slonů z mládežnické samčí skupiny se v poslední době vzdor strachu z lidí naučilo chodit pro vodu až k domku ředitelství. Pětitunoví samci se něžně a jakoby bojácně přibližovali až k nabízené hadici a já z nich nikdy necítil ani náznak agrese vůči mé osobě. Tohle byly bez přehánění jedny z nejmagičtějších chvil v celém mém životě. They started doing it last year. We had held up the hose pipe for them, and they slowly moved towards him. And then after the rain started, they moved off, and then 10 months later, they came straight up to Rian again. They hadn't forgotten at all. They knew exactly what was in that hose pipe. Mít možnost pohlédnout úplně divokému slonovi tak zblízka do očí bych přál každému pytlákovi. Docela jistě by přehodnotil své činy. Každý ze slonů používá chobot trochu jiným způsobem, ale všichni se tu po vodě mohou uklouct. Někteří se přímo nabízejí k celkové sprše. Jakmile se samci dosyta napojili čisté vody, nahrnuli se radostně do nedalekého kaliště, kde se ještě před vystoupáním slunce do nadhlavníku vydatně vyválili v mazlavém blátě. To je ochrání jak před sluncem, tak i před parazity. Takto krotké chování, byť by jen malé části slonů v parku, je o to překvapivější, když známe krutou historii zdejších stát. Ještě v roce 2002 bylo v Sakuma a okolí přes 4,5 tisíce slonů. O 6 let později jich zbylo něco málo přes 400. Profesionální bandy vojensky vyzbrojených a vycvičených pytláků si bez omezení brali, co s ním zachtělo. Jedná se o polovojenské milice Janjaweed ze Súdánu, které se v minulosti účastnili zvěrstev v Darfuru a později rozšířili pole své působnosti až do Středoafrické republiky, severního Kamerunu a také Čadu, kde jim ochranářské jednotky nebyly schopné vzdorovat. Slonovina je výnosným biznisem a zdrojem peněz pro jejich válčení. Těmto pytlákům na koních a velbloudech se tak za pár let téměř podařilo vyhubit všechny slony v Čadu. Zůstalo jich jen asi 1000, z toho téměř polovina právě v Sakuma. Až organizací African Parks, která park převzala do správy, se podařilo pytláky vytlačit. Nevyzpytatelnou Středoafrickou republiku jsem opustil teprve před týdnem
A dneska jsem odtamtud dostal zajímavou zprávu. Prezident padl, uprchl do Konga a rebelové ovládli hlavní město. Upřímně nevím, kudy se na jih do Konga budu vracet. To rozhodnutí bylo ještě ale daleko a já si zatím mohl užívat velkolepé nádhery v Zakuma. Vysychající záplavové pánve Rígek a Maštúr lákají tisícihlaváhy na jeřábů panenských, ibisů, volavek, pyžmovek ostruhatých i husic nilských a jsou ideálním místem pro čekání na zvířata. O hojnosti v okolí posledních vodních ploch v parku totiž dobře ví i největší predátor – lev. Úlovek buvola ve stínu křoviny svědčí o tom, že hlady tu šelmy rozhodně netrpí. Lvů žije v Zakuma asi 120 a to je jakýmsi ostrůvkem v jinak lidmi dominované krajině okolo. Neméně smrtelné nebezpečí číhá na zvěř také u vzácné vody. Tady si člověk moc nevybere. Tak jsem mračna muchcece, tak jsem se schoval do malé jeskyně a ejhle, tady se rochní několik krokodýlů. Musíme hloub. Denní parno tráví plazy hluboko ve stínných a páchnoucích norách a večer zaplňují poslední louže, které ještě odolávají slunci. Tady se leskne 150 párů krokodýlích očí. Snad mým nejoblíbenějším místem v parku byla Tinga, zákrut vyschlé řeky s kolonií vlh nubijských. V ohlušujícím křiku karmínových ptáků jsem trávil celé hodiny a trpělivě čekal i na další příchozí či přilétnuvší. Cvičil jsem se v natáčení a v práci s teleobjektivem, protože před zahájením své cesty jsem kameru nikdy v životě nedržel a toto měl být můj první film. Když nebyli v hledáčku sloni, žirafy či lvy, vždy skýtalo toto místo spousty jiných tvorů, na které bylo možno se soustředit. Nejpočetnější pták planety, Kelea, jinak též snovač rudozobí, kteří svými milionovými hejny děsí zemědělce v savanách celé Afriky, i méně masoví hosté jako hrdličky, jiní asteroidovití ptáci a také opatrné promyky ichneumon. Kdo však nechyběl nikdy, byli hraví a drzí paviáni, kteří čekali na svou příležitost zmocnit se neopatrné kořisti nebo mojí svačiny. Všechna tato krása je zároveň drsným bojem o holý život. A v Zakuma neumírají jen zvířata. Severně od parku se z rovinaté savany tyčí kopec Heban. V srpnu 2012 tady zašli pytláci původem ze Sudánu pytlačit slony a naše jednotka, která tady byla v místě, se snažila je eliminovat. Sudánské síly jsou relativně úporný a nehodlali to nechat bez pomsty. Vrátili se sem do kempu a zabili 6 našich strážců. Heban býval místem tábořiště strážců parku, kteří v období dešťů následují migrující slony na sever, aby je chránili před pytláky. Nejhorší na celé věci bylo, že se nejednalo o žádnou přestřelku v boji, ale o sprostou úkladnou vraždu, když se neozbrojení strážci společně modlili. Mnozí z Ekogardu přišli v 6 měsíců čerstvé události o své kamarády, jiní dokonce o příbuzné. V novém náboru na zvýšení počtu nových strážců se vyškolilo 30 mladých mužů. Někteří z nich byli bratry či syny zavražděných. Statečné a hrdé kluky smrt jejich nejbližších nezastrašila. Naopak, chopili se po nich sami zbraně. Národní park zorganizoval několikaměsíční tvrdý výcvik, během něhož byla většina adeptů z původních 70 vyřazena. Do finální 30 se probojovali jen ti nejlepší. 24 and 27 seconds. Po závěrečné ceremonii se mohli kluci na chvíli uvolnit. Už další dny ale začíná služba, která si svou náročností nic nezadá s tréninkem. Prostředí je tu drsné a pytláci ještě víc. A že je tu za co bojovat. Mladý německý pilot, také Artur, mne bere na další vzdušnou kontrolu sloního stáda. Takovou příležitost si nenechám ujít, i kdyby měla být moje poslední.
Po nocích se připojí k Markétě Antonínové a k dalším zaměstnancům v parku, kteří mají tentokrát políčeno na lvy. Doslova. V rámci výzkumu a ochrany asi 120 tamních lvů je v plánu opatřit některé z nich GPS obojkem, který bude vysílat jejich polohu. Pušky s usvávací šipkou se chápe legendární veterinář Pete Morkel. Zasaženého lva je nutné rychle dostat daleko od zbytku smečky, od kořisti a také od nebezpečně slížících hyen. Celá akce musí proběhnout rychle. Je to v zájmu lva i v zájmu našem. Pro Píta a další je to ale rutina a vše se děje bez komplikací. Stav lví populace v Zakuma zjišťovala Češka Míša Olejová v rámci své diplomky. A tak jsme se v dalekém Čadu setkali 3 Češi. Malí sviňata byly jednou z hlavních potravy pro lvy v parku, protože tady bylo přes 4 000 svinů a sviňat bylo hodně. Max se nemusí bát. Max nejdřív vyroste do dostatečné velikosti s náma na stanici a pak teprve se připojí k nějakému stádu. Po upevnění obojku je zapotřebí počkat, než se lev probere. Bez našeho dohledu by se o jeho osud rychle postarali hyeny a tak bylo třeba čekat. V jednom případě to už ale na vkus veterináře Píta bylo příliš dlouho. Bylo potřeba ověřit, že je lev v pořádku. Pete, that was crazy. Jednoho dne se v parku objevil také pilot Gary a nepřinášel dobré zprávy. Maxův průjem se nepodařilo potlačit a slůně ztrácelo chuť k jídlu. Max byl tak 90. známou obětí onoho březnového masakru. Gary ale nestratil naději. Přijel pomoci slonům z Zakuma. Nejprve zprovoznil ultralight letadlo, o kterém všichni tvrdili, že už nelétá. Byl jsem u Garyho jedním z prvních testovacích pasažérů, který se přesvědčil o opaku. A stálo to za to. Sledovat savanu z výšky pouhých několika metrů je nepopsatelné dobrodružství. Naším úkolem bylo přesně určit polohu sloního stáda. U obojkování lvů to totiž nekončilo. V příštích týdnech podnikala organizace African Parks nasazování GPS obojků desítce slonů v celém Čadu a park Zakuma měl být první v pořadí. Zatímco Gary s pomocníkem kroužili na obloze a naváděli nás k cíli, ředitel Ryan organizoval pozemní tým a Pete si připravoval nádobíčko. K samotnému výstřelu na slona mohl jen on, Markéta a jeden ozbrojený muž, Satangar. Sloni se dali po výstřelu na útěk a zasažená samice uběhla několik set metrů trnidou buší. Samice ulehla v poloze na hruď, ve které jí hrozí udušení. Yes. Jednalo se sice o malou slonici, ale i tak měli všichni plné ruce práce. Hrálo se o čas. Zatímco se připevňoval obojek, zkontroloval se také zdravotní stav slona. A bohužel jsme odhalili nehezké zranění. Pocházelo od střelby pytláků. Pete se rozhodnul v takovém případě zraněnou samici obojkem nezatěžovat. Místo toho bylo potřeba slona otočit na druhý bok, aby se k zanícené ráně veterinář mohl dostat a udělat alespoň nezbytné minimum. První obojek tak sice musel ještě pár dnů počkat na svého nositele, ale na konci dne jsme byli rádi, že jsme mohli pomoci zraněným. Odstranění mrtvé tkáně, hnisu a pořádná dezinfekce mohly zvýšit šance mladé slonice na zotavení a kvalitní život. Přežila to.